zum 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 zum. A nejde mi to do kebule, zum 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 zum. A nejde mi to na rozum. Kam se dostanu, když se dvakrát otočím o 180 stupňů? Na stejné místo. Kam se dostanu, když se dvakrát otočím o 180 stupňů? Nikam. Nahoru. Nahoru. Kam se dostanu, když se dvakrát otočím o 180 stupňů? Na stejné místo. Na stejné místo, pokud koukám pořád dopředu. Na 360. A kde budu? Pořád na stejné místě. Kam se dostanu, když se dvakrát otočím o 180 stupňů? Takže budu koukat pořád tam, kde jsem koukal předtím. Kam se dostanu, když se dvakrát otočím o 180 stupňů? Na pořád stejné místě. Dobře. Zpátky na svou pozici. Zum, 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 zum. A nejde mi to do kebule. Zum, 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 zum. A nejde mi to na rozum.